upřímně. Děkuji upřímně, dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji uctivě. Možná jste si všimli, že jsem trošku tmavší dneska. To souvisí s mým bojem proti rasismu. A taky proto, že jsem si řekl, že by tady někdy měl být moderátor tmavý pleti, ale máme jich tu v zemi málo, tak jsem to vzal na sebe a taky jsem se vrátil z dovolený. I to v tom může hrát určitou roli. Jinak koukám s úplným úžasem, jak po těch Vánocích oni zlevňují všechno, to je i 70-80%. Prosím vás, mám pro vás docela dobrý recept. Pojďme se domluvit, že na Vánoce si dáme jenom poukazy na dárky. S tím, že si to koupíme až v lednu. Jednak ta cena spadne dolů, druhá věc je, některý poukaz se ztratí taky. Že dáte poukaz na ten dárek a když ho ten dotyčný ztratí, no tak přijde o ten dárek, ale každopádně Vánoce mají být rodina u jednoho stolu, to dodržíte, no a potom se počká, až přijdou tyhle ty slevy a můžou se ty dárky teprve koupit. A to, co se ušetří, za to díky tomu tý úspoře si můžete potom topit až na 20 stupňů. Takže teplo domova patří taky k Vánocům.